Až o 546 tun se ročně sníží množství oxidů síry vypouštěných do ovzduší díky nové odsiřovací lince, kterou na třech kotlích zprovoznila společnost Veolia Energie Česká republika v Karvinské teplárně. Slavnostního zahájení provozu se kromě představitelů skupiny Veolia zúčastnili představitelé Moravskoslezského kraje a zástupci měst regionu. Výstavba linky trvala rok a půl. První myšlenky se ale zrodily už v roce 2010, kdy se společnost rozhodla přihlásit se do programu na zlepšení ovzduší v Moravskoslezském kraji. Bylo vlastně udělána nějaká studie, kde jsme si řekli, jakou technologii použijeme, jak by to asi mohlo vypadat. Veškeré tady tyhle snahy byly směřovány k vypsání výběrového řízení. Výběrové řízení bylo mezinárodní, s mezinárodní účastí. Vítězem této soutěže se stala společnost Tenza, která nabídla technologii od německého dodavatele Hamon. V rámci projektu byla za stávajícími elektroodlučovači nainstalována polosuchá vápená odsiřovací technologie. Vpravo vidíte síla produktu odsíření a vedle to menší sílo je sílo vápna. Následně v modré části lze vidět tkaninový filtr technologie, kde vlastně celá část toho cíření je odloučená a z čisté části úplně vlevo v modře sestupující dolů kanál je vlastně výstup odcířených spálin, které následně procházejí ventilátorem a do komína. Odcířovací jednotka je postavena na limit 190 mg oxidů síry, který je dán evropskou směrnicí. Tato jednotka je to schopná splnit i za předpokladu, že získáme více sírnaté palivo až do 1% obsahu síry v palivu. Spuštění odsiřovací linky má velký a pozitivní vliv na životní prostředí v regionu. Emise síry poklesnou až o 80%. L'environnement c'est pas important pour Veolia. Životní prostředí je pro Veolii nejen důležité, je to její poslání a její absolutní priorita. Respektování životního prostředí, stejně jako bezpečnosti, je ve Veolii na prvním místě. Momentálně probíhá více takových projektů na našich provozech, ať už se jedná o elektrárnu Třebovice, denitrifikaci v teplárně Karviná či v blízkosti dolů na teplárně ČSM Sever. Je to tedy naší každodenní záležitostí. Tento projekt odcíření právě teplárny v Karviné jednoznačně Moravskoslezský kraj vítá, protože víme, že právě síra je jedním z produktů, které bohužel zatěžují naše životní prostředí v ovzduší velkou mírou. A jsem velice rád, že tento projekt právě tady vznikl, protože skutečně víme, že dneska má možná právě Veolia ten technologický náskok, který bude důležitý dále do dalšího období. Vybudování linky, která splňuje nejpřísnější emisní limity platné v Evropské unii, stálo 342 milionů korun. Projekt byl spolufinancován Fondem soudržnosti Evropské unie a operačním programem pro životní prostředí.